poslední reportáži vyměníme železnici za loď, jinak bychom se totiž na ostrov Iona u skotského pobřeží nedostali. Ostrůvek je to jako dlaň, měří celých 10 čtverečních kilometrů. Náš londýnský zpravodaj reportáž nazval Ostrov pokladů a přestože se nehovoří o zlatě či drahých kamenech, jsou lidé, kteří si tam ten svůj poklad najdou. Takže dobrou plavbu na Ionu a příští týden naschledanou u objektivu. Na zemském povrchu je patrně jen málo míst, na kterých se tak dokonale snoubí téměř nedotčená přírodní krása s mystickou touhou po čistotě a neposkvrněnosti lidského ducha. Iona leží na západní výspě vnitřních Hebrid, což je souostroví na západě Skotska. Dávno předtím, než se zde vylodili první křesťané, přijížděli se sem modlit ke slunci druidové. Duchovní kněží z keltských časů jako první vycítili cosi jedinečného v atmosféře ostrova. Cosi, co ho navěky předurčilo býti duchovní oázou, obklopenou obrazně i doslova rozbouřeným světem a rozbouřeným mořem. Patrně to byla jiskřivá čistota slunečního světla, která tak zaujala keltské duchovní pastýře minulosti. K jednoduchým kamenným stavbám se přicházeli nejen modlit, ale přinášeli na ostrov oběti dávným bohům. Na Ioně jakoby obloha přecházela přímo a téměř neznatelně v nebesa. A to nejen tehdy, když na západní straně ostrova zapadá v neporovnatelné kráse věčné slunce. I během dne, kdy se sluneční paprsky proderou mraky nad sousedním ostrovem Mull a obdaří Ionu koupelí plnou neskutečné světelné nádhery. Jakoby byla Iona oblíbeným dítkem dávného stvořitele, který se ke své dceři čas od času vrací v záblescích poeticky hravé, barevné, světelné radosti. Pro obyvatele britských ostrovů je Iona spojena s příchodem prvních křesťanů na sever země. Když byl křesťanský věrozvěst svatý Kolumba vyhnán v roce 563 z Irska, vydal se přes moře směrem na východ a přistál právě na Ioně. Ostrově, který měří jen 5 kilometrů na délku a 2 kilometry na šířku. Od ostrova Mull, přimknutého blíže ke skotské pevnině, dělí Ionu kilometrový pruh moře. Kolumba se narodil v roce 521 v irském Gartonu. Přestože jeho jméno v překladu z latiny znamenalo holub, pocházel ve skutečnosti z irské válečnické rodiny. Jeho rozbroje a spory o vlastnictví prvních křesťanských klášterů na irském ostrově vedly k tomu, že byl ze země vyhnán. Přistál pak společně s 12 druhy právě na Ioně a odtud šířil myšlenky křesťanství, které postupně zapouštěly kořeny v severním Skotsku a na okolních ostrovech. Co však vede 250 000 turistů z celého světa, aby se každý rok vydávali na poměrně komplikovanou a místy dramatickou cestu z britské pevniny na ostrov prvních šiřitelů křesťanské víry? Doktor Jan Čulík přednáší na univerzitě ve skotském Glasgow českou literaturu a český jazyk. Se svou rodinou cestuje na Ionu několikrát ročně. To je vlastně takový mystický ostrov, je úplně daleko ve velké vzdálenosti od největších středisek, třeba ze skotského Glasgow se sem jede celý den. Kdo si řekl, že je to ostrov, který je jen jemnou membránou mezi nebem a zemí,
je tady neobyčejně proměnlivé počasí, teď máme štěstí, je nádherně. Přišlo křesťanství na Velký britský ostrov z tohoto ostrova. Je tady dodnes náboženská komunita, je zde pohřben labouristický předák John Smith, je zde nádherná příroda. Opravdu tady se cítíte jako na počátku světa. Iona, jejíž pověst jako centra křesťanství se rychle roznesla do světa, se stala pohřebištěm prvních skotských a norských králů, kteří byli obráceni na křesťanskou víru. Jejich náhrobní kameny jsou roztroušeny na Oranově pohřebišti. Jméno dostalo podle jednoho z Kolumbových druhů, svatého Orana. Podle legendy byl natolik oddán Bohu, že se rozhodl přinést svou vlastní oběť a zaživa se nechal pohřbít. Iona však nežije pouze svými legendami. Na ostrově vyrostla postupem věků malá vesnička. Čítá kolem 70 malebných stavení. Iona má kolem stovky stálých obyvatel, žijí poněkud zvláštním životem. Jeho rytmus určuje pravidelný cestovní řád lodních přívozů s turisty. Na Ioně žijí lidé, kteří jsou duchovně spjati s hledáním pravé křesťanské víry a kteří v jejím naprostém naplnění spatřují smysl svého života. Žijí tu však také lidé, kteří se prostě starají o pohodlí turistů. Iona má svůj poštovní úřad. O jeho otevření bojoval pošmistr Crawford Morris 8 let. A dnes je velmi pyšný na to, že může všechny odcházející pohledy a dopisnice razítkovat svým vlastním razítkem. Ajonští mají svůj hasičský sbor a svou hasičskou zbrojnici. Čtyři ajonské děti mají dokonce svou vlastní školu, alespoň první stupeň. Od páté třídy dojíždějí do školy dvěma přívozy až do vzdáleného Obanu na skotské pevnině. Přes týden jsou ve školním internátu, na sobotu a neděli se plaví znovu domů ke svým rodičům. Iona má svou samoobsluhu a obchod pro turisty s turistickými suvenýry a cetkami. Ale možná mnohem zajímavější je jediné ajonské knihkupectví, které leží na cestě k opatství. Ke krátkému zastavení v něm nás pozval průvodce České televize po Ioně, doktor Jan Čulík. Najednou narazíte na domeček a ono je to knihkupectví. Žádný prodavač. Co tedy udělat? Kdo se chce podívat dovnitř? Podívá se do vedlejšího hotelu a tam mu v recepci dají klíč. A co tady mají? Docela cenné knížky. Například tento slovník Samuela Johnsona z 18. století, vydaný v Londýně 1766, který stojí bratru 500 liber, tedy 20 000 korun. Chcete-li si ho koupit? Vezmete zase klíč a jdete vedle do hotelu svatého Kolumby do recepce zaplatit. Iona si dodnes ponechává své zvláštní křesťanské kouzlo. Obyvatelé nezamykají na noc své domy a hotelové pokoje nemají ve dveřích klíče. Mysl a činy těch návštěvníků, kteří přistanou alespoň na pár hodin na Ioně, jsou vedeny možná jaksi samovolně a bez příkazů desatera. A snad si část poselství, které vyvírá z hloubky ajonské křesťanské tradice, odnášejí do svého všedního života. Možná nezapomínají přitom na první šiřitele víry, kteří položili základy moderní západní civilizace.